Zdravím vás, dobrovolně si tady dám hladkou mouku. Už jsem tohle video dělala jednou, ale nějak se mi to nepovedlo, takže to musím udělat znova. V minulém díle Kiki mouka 1 byla polohrubá mouka a teď si dám hladkou mouku už zase. Je to hnus, už jsem tohle natáčela, jako fakt si to nechci zopakovat, ale musím. Takže tady hladká mouka, lžičku si dám, hnus si dám, 3, 2, 1, teď. Oh, fuj. Fuj, fuj, fuj. Hm. Fajn, tak se s váma zdravím a příště zase ahoj. Doufám, že fakt ještě natočím nějaký díl. Jsem Kristýna Valentová ze Strakonic, tak ahoj.